každém větším obchodě s potravinami leží v regálu se kořením žlutý kořen, který tradiční léčitelé v Indii používali na bolest kloubu, zánět a obnovu tkání déle než 3000 let. Ve starých ajurvédských postupech se přidával na rány ještě před jejich uzavřením. Bojovníci si jim potírali poranění po bitvě. Porodní báby ho dávali ženám v období zotavení po porodu. Starší lidé s oteklými a bolestivými klouby ho večer pili v teplém mléce a ráno vstávali s pohyblivostí, kterou předešlou noc neměli. Ten kořen se nikdy neskrýval. Viděl si ho celý život. Problém není v tom, že by zmizel. Problém je, že ti nikdo pořádně nevysvětlil, co vlastně dělá. A rozdíl mezi tím znát kurkumu jen jako koření do kary a tím znát kurkumu jako jednu z nejlépe zkoumaných protizánětlivých látek v moderním výzkumu je rozdíl, který má pro průmysl prodávající léky na bolest kloubů obrovskou finanční hodnotu. Jenže kurkuma je pouze první vrstva celého příběhu. Pod ní leží druhá rostlina, starší, méně viditelná a pro běžnou moderní péči o klouby ještě nepohodlnější. Rostlina, jejíž klinické studie ukazují výsledky, které se hlavní proud medicíny vysvětlují jen velmi neochotně. Pryskyřice, u které kontrolované studie zjistily účinek srovnatelný s některými běžnými léky proti bolesti při osteoartróze, přitom s příznivějším profilem některých vedlejších účinků. Látka, která se používá nepřetržitě v tradiční medicíně Jižní Asie, Blízkého východu a východní Afriky po tisíce let, roste v podmínkách, které by řada komerčních plodin vůbec nezvládla. A přesto ti o ní pravděpodobně nikdo nikdy vážně neřekl, že by stála za zvážení. Tou rostlinou je Boswellia serrata, indické kadidlo. A příběh toho, proč je v literatuře tolik pozoruhodně silných údajů, zatímco v běžných doporučeních pro péči o klouby téměř neexistuje, je příběhem o tom, co se moderní medicína rozhodla upřednostnit a co nechala stranou. Abychom tomu porozuměli, musíme se vrátit k tomu, jak vypadá 3000 let klinického pozorování. Ne k romantické pohádce o minulosti, ale k realitě, v níž ajurvédští lékaři pracovali v přísné, praktické tradici, která shromažďovala a předávala zkušenosti přes generace se stejnou vážností, s jakou každá léčebná kultura přistupuje k bolesti, zánětu a uzdravení. Kurkuma dlouhá, tedy kurkuma longa, je v ajurvédských textech doložena po tisíce let. Jedny z hlavních klasických textů popisují její použití na hojení ran, kožní potíže, trávicí záněty, bolest kloubů i stavy, které bychom dnes snadno zařadili do oblasti zánětlivých kloubních potíží. Nešlo o náhodné dojmy. Ajurvédská medicína měla propracované kategorie onemocnění, pečlivé sledování účinků léčby a systém učení, který udržoval kontinuitu napříč generacemi. Když dvě hlavní základní tradice stejné lékařské kultury uvádějí po tak dlouhou dobu stejnou rostlinu pro stejné potíže, má taková shoda klinickou váhu. Ní Boswellia vstupuje do stejné tradice podobně hluboko. Pryskyřice stromu Boswellia, získávaná nařezáním kůry a sběrem zaschlého výpodku, se v ajurvédských textech objevuje jako prostředek používaný na kloubní obtíže, otoky, zánětlivou bolest a problémy pohybového aparátu. Pryskyřice se zpracovávala do prášku nebo pasty a používala se jak vnitřně, tak zevně při stavech spojených s bolestí, stuhlostí, vysycháním a degenerací tkání a kloubů. A nejde jen o Indii. I ve stejné době se podobné využití rozvíjelo i zcela nezávisle jinde. Různé druhy Boswellie se používaly v tradiční medicíně na Blízkém východě a ve východní Africe. Kadidlová pryskyřice se objevuje v egyptských lékařských papírech pro zánětlivé stavy, v etiopské a somálské tradici pro bolest kloubů a dýchací záněty, v arabských textech pro artritické a zánětlivé obtíže.
3 geograficky oddělené léčebné tradice dospěly bez moderních laboratoří k témuž závěru. Stejná kategorie látky pomáhá stejné kategorii problému. To není náhoda. To je přesně to, co vzniká, když pozorní léčitelé sledují účinky jedné účinné látky dostatečně dlouho. Řecká a římská medicína se s kadidlem setkala přes obchodní cesty a začlenila ho podobně. V různých starých textech se frankincense objevuje u zánětlivých stavů a bolestí. Jinými slovy, rostlina i její použití byly známy téměř každé velké předindustriální medicíně. Pak ale přišel farmaceutický průmysl a s ním i otázka, proč se tato znalost nepřelila hladce do moderní péče. Odpověď začíná tím, co moderní medicína začala považovat za hodnotné a co naopak začala vyřazovat. Když se západní výzkum ve 20. století vážněji zaměřil na kurkumu, identifikoval kurkumin jako hlavní aktivní složku. Kurkumin je polyfenol zodpovědný za žlutou barvu kurkumy a za velkou část její farmakologické aktivity. Brzké studie potvrdily výrazný protizánětlivý potenciál, včetně vlivu na důležité zánětlivé dráhy, které moderní farmakologie považuje za klíčové cíle. Reakce farmaceutického myšlení byla předvídatelná. Pokud je kurkumin tak silný, izolujme ho, mírně upravme, vytvořme patentovatelný derivát, otestujme ho a postavme na něm lék. Přesně to se také opakovaně stalo. Jen byly vyvíjeny patentované deriváty, probíhaly testy, ale z očekávaného průlomu nevznikl tak velký farmaceutický úspěch, jaký se čekal. Důvodem je něco, čemu výzkumníci říkají biologická dostupnost. Izolovaný kurkumin je sice zajímavý na papíře a v laboratorních podmínkách, ale v lidském těle se vstřebává hůř, rychle se zpracovává a bez podpůrné matrice dalších látek z celé rostliny se nedostává tam, kam by bylo potřeba v takové koncentraci, jakou by člověk čekal. Proto řada studií s izolovaným kurkuminem přinesla nejednotné výsledky. Molekula, která působí silně v izolaci ve zkumavce, se nechová stejně, když je vytržena ze svého přirozeného kontextu. A tady vznikla zvláštní situace. Farmaceutický model izolace a patentování narážel na fakt, že kurkuma funguje nejlépe ve své celistvé podobě. A celá rostlina se patentuje špatně. Zatímco průmysl investoval čas a peníze do pokusu obejít přirozenou logiku celé rostliny, tradiční systémy už dávno empiricky vyřešily to, co laboratoře znovu objevovaly. Ajurvédské použití kombinuje kurkumu s černým pepřem. Piperin z pepře dokáže biologickou dostupnost kurkuminu výrazně zvýšit. Kurkuma se zároveň dává s tukem, protože kurkumin je rozpustný v tucích a bez nich se vstřebává hůř. Tradiční zlaté mléko, kurkuma v teplém plnotučném mléce nebo jiném tukovém základu s pepřem, ve skutečnosti řeší problém vstřebávání způsobem, který byl prakticky vyladěn staletími zkušeností. Průmysl tak roky utrácel obrovské prostředky za to, aby zjistil, že nedokáže snadno překonat postup, který tradiční medicína optimalizovala už dávno. A právě zatímco se tohle dělo, miliony lidí s bolestí kloubů dostávali běžně nesteroidní protizánětlivé léky. Ty bez pochyby mohou pomoci, ale nesou známá rizika. Zažívací komplikace, krvácení, zátěž ledvin, kardiovaskulární problémy. Nejde o exotickou výjimku, ale o veřejně známé a dokumentované nevýhody dlouhodobého používání této skupiny léků. A právě tady přichází Boswellia, protože v jejím případě začíná být pro poctivou medicínu čím dál těžší předstírat, že jde jen o okrajovou bylinku bez váhy. Hlavní aktivní látky Boswellie, známé jako Boswellové kyseliny, působí na zánětlivé mechanismy jinou cestou než běžná NSAID. Jednou z důležitých drah je inhibice 5-lipoxygenázy, enzymu zapojeného do tvorby leukotrienů, tedy mediátorů,
které hrají významnou roli v zánětu kloubních tkání, například u osteoartrózy a dalších zánětlivých stavů. To je jiný mechanismus než ten, na který cílí řada běžně předepisovaných léků. A právě ten rozdíl je důležitý, protože když účinná látka snižuje zánět jinou cestou, může mít zároveň jiný profil nežádoucích účinků. Kdyby šlo o patentovatelný farmaceutický produkt, mluvilo by se o takovém výsledku jako o významném klinickém posunu. Jenže nejde o nový molekulární zázrak z laboratoře. Jde o stromovou pryskyřici, kterou lidé používají déle než 3000 let a kterou si nikdo nemůže uzamknout patentem jako exkluzivní zlatý důl. Právě proto je tak zajímavé, že klinické studie na boswelli patří mezi nejsilnější důkazy, jaké u přírodních látek pro péči o klouby existují. Randomizované, dvojitě zaslepené a placebem kontrolované studie, publikované v odborných časopisech, opakovaně ukázaly zlepšení bolesti, funkce i rozsahu pohybu u osteoartrózy kolene. Účinek se v některých studiích objevil už během několika týdnů a preparáty byly obecně dobře tolerované. Další studie porovnávaly specifické extrakty boswellie s farmaceutickými přípravky a ukázaly srovnatelné snížení bolesti na konci sledovaného období. Zatímco některé farmaceutické produkty podobného typu byly později staženy kvůli bezpečnostním otázkám, boswellia zůstala přítomná jako tradiční i doplňková možnost. Metaanalýzy, tedy přehledy nejvyšší úrovně důkazů, pak dospěly k závěru, že pro boswelli existují významné signály klinicky smysluplného zlepšení bolesti a funkce. A to je přesně bod, kde je problém zcela jasný. Ne důkazy, ale struktura pobídek kolem důkazů. Když podobný výsledek vyprodukuje farmaceutická firma, tlačí se do doporučení. Když ho vyprodukuje nepatentovatelná rostlina, v doporučeních se často nic zásadního nestane. Rozměr celého příběhu je obrovský. Kloubní onemocnění patří mezi hlavní příčiny disability. Osteoartróza zasahuje miliony lidí. Revmatoidní artritida další obrovskou skupinu. Ekonomická zátěž včetně léčby, ztráty produktivity a následných komplikací je enormní. Ale lidská zátěž je ještě větší. Bolest, omezený pohyb, ztráta soběstačnosti, horší spánek, menší kvalita života. Standardní trajektorie péče často vede od diagnózy přes dlouhodobou medikaci až k výraznému omezení nebo operaci. A přitom v běžné ordinaci člověk jen zřídka uslyší větu. Existuje stromová pryskyřice používaná po 3000 let přesně na tento typ potíží, máme na ní kontrolované studie, má zajímavý bezpečnostní profil a stojí zlomek toho, co řada moderních řešení. Ne proto, že by taková data neexistovala, ale proto, že systém, v němž se lékař pohybuje, není nastaven tak, aby tuto konverzaci přirozeně podporoval. To není nutně otázka osobního zlého úmyslu. Je to otázka systému optimalizovaného pro určitý typ transakce. Systému, v němž jsou doporučení, tok financí, přístup k produktům i samotná výuka mnohem více sladěny s tím, co lze standardizovat, patentovat a předepsat. Mezitím v Indii používání kurkumy a boswellie na kloubní potíže nikdy neskončilo. Ajurvédští praktici s těmito rostlinami pracují v rámci licencovaného systému, který uznává tradiční zkušenost vedle moderního výzkumu. V Evropě zase existují regulační cesty pro tradiční rostlinné přípravky, které jsou v některých směrech otevřenější než americký model. A zároveň výzkum obou rostlin v posledních 20 letech prudce narůstá. O kurkuminu existují tisíce publikací, o jeho protizánětlivých mechanismech obrovské množství dat. Znalost se tedy nestratila. Naopak, aktivně vzniká. Jen nevstupuje do klinické praxe stejnou rychlostí, i protože institucionální most mezi výzkumem a běžnou péčí není v těchto případech stavěn stejnou ochotou. Co z toho plyne prakticky pro člověka s bolestmi kloubů, chronickým zánětem nebo potížemi pohybového aparátu?
U kurkumy dává největší smysl používat ji způsobem, který respektuje její přirozené vstřebávání. Kombinace s černým pepřem a zdrojem tuku je z hlediska logiky i tradiční praxe velmi rozumná. 1 čajová lžička kurkumy s trochou černého pepře v teplém plnotučném mléce nebo kokosovém mléce je přesně ten typ jednoduché denní praxe, který tradiční medicína používala dávno předtím, než se farmaceutický výzkum začal snažit problém uměle řešit. Čerstvý kořen kurkumy, pokud je dostupný, má navíc širší profil látek než pouhý izolovaný prášek nebo extrémně zpracované doplňky. U boswellie se běžně používají standardizované extrakty. Dává smysl hledat produkty, i které uvádějí obsah boswellových kyselin a ideálně i jasnější standardizaci klíčových složek. Kvalita se mezi výrobci může výrazně lišit, proto je rozumné vybírat zdroje, které nabízejí testování třetí stranou nebo transparentnější kontrolu složení. V klinických studiích se často pracovalo s extrakty v relativně přesně definovaných dávkách a právě standardizace je důvod, proč zde není vhodné brát každý produkt jako automaticky stejný. Zajímavé je i to, že tradiční systémy často kombinují kurkumu a boswellie společně. A dává to smysl i farmakologicky. Kurkuma a její kurkuminoidy působí na některé zánětlivé dráhy, boswellia na jiné. Komplexní zánětlivé stavy, jako je artritida, nejsou v těle jednovypínačový problém. Proto je logické, že tradiční medicína často volila vícecestné řešení. To však neznamená, že by tyto rostliny měly nahrazovat seriózní lékařské vyšetření u vážných kloubních onemocnění. Nejsou důvodem svévolně vysadit předepsané léky bez konzultace s lékařem. To, co představují, je jiná kategorie možností. Evidence-based přístupy, o nichž má člověk právo vědět, i když současný systém tuto konverzaci často nevede. Rozhodnutí, co s touto informací uděláš, patří člověku, který žije v těle nesoucím bolest a zánět. To minimum, které si zaslouží, jsou přesné informace. A právě to je místo, kde současný systém často selhává. Ne tím, že by data neexistovala, ale tím, že je nepředává tam, kde jsou nejvíc potřeba. A možná právě proto je tenhle příběh tak důležitý. Ne proto, že by kurkuma a boswellia byly magické, ale proto, že ukazují, jak snadno může být něco účinného přehlíženo, když to nelze snadno vlastnit, zpeněžit a uzamknout do modelu, který odměňuje spíš patent než tradici. A když si tuhlete logiku jednou všimneš, začneš úplně jinak poslouchat i rozhovory o bolesti, zánětu a tom, kdo skutečně rozhoduje o tom, co se v ordinaci vůbec považuje za reálnou možnost.